Tak jsme zpět. Další přednáška, která nás čeká, je od Matouše Němce, Latte a tipy, první díl, praktický průvodce jak na to. Tak já tady přehodím screen a Matouš Němec už je připraven. Jo, takže můžu? Můžeš jít, můžeš do toho. Tak já jsem si pro vás připravil povídání o latte a tipech a o tom, jak je v tom latte používat a jak používat ty nové tagy, které byly teďka přidané. Takže jsem to tady takhle shrnul, takže vlastně budu povídat o těch typech a ještě jsem do té přednášky doplnil, teda přidal nějaké informace o doplňování v šablonách, jakým způsobem nám to může pomoct v tom psát ty šablony rychleji a potom ještě nějaké informace o preferences, co jsou v PHP Stormu, kde se dá nastavit třeba nějaký vlastní filtry nebo proměny nebo další věci. To pak ukážu. No, takže vlastně ty tagy pro zápis typů, které byly přidané, tak jsou template type a var type, který umožňují nastavit, teda ten template type umožňuje nastavit pro celou šablonu klasu, která jejíž property vlastně budou potom použitý jako proměnný té šablony. A já potom ještě ukážu na dalším screenu, bude potom i nějaký live coding, jak se to používá. A potom makro var type, což je vlastně ekvivalent pro anotaci var. A do makra var přibyla možnost přidat typ k té proměnné, což myslím, že funguje až od PHP 7.4. To asi víc potom řekne David v další přednášce. Takže ten tag template type má takovou to syntaxi, je tam pouze název té klasy, která to určuje a nastavuje teda klasu, jejíž ty property budou použity jako proměnný. A ukážu vám, jak to potom vypadá v praxi. Takže teďka nevím, jestli to mám trošku zvětšit. Možná to trochu zvětším. Je tady teda nějaká klása, která definuje property té šablony, proměnný, a použiju se pouze public property, které nejsou statický. To znamená, tady ta private a private static tam nebude, ani protected tam nejsou. A teďka, když se podívám do té šablony, kde přes ten tag template type použiju tu klasu, tak potom při našeptávání tady vidím, že je tady nějaká proměna age, current user, name, který jsou vlastně definovaný tady v té šabloně. Jo, tak a tady je ještě jako na ukázku vidět, když třeba použiju nějakou tu proměnou, která je statická nebo private, tak to napíše, že není definovaná proměna. To je teda jako k tomu k template type makru. A jako další je makro var type, který, jak je tady vidět, tak je vlastně ekvivalent k anotaci var. A no, prostě tam, kde normálně v PHP používáte tuhle anotaci, že jo, tak si v latte můžete právě použít to var type. Nevím, jestli to mám ukazovat, podle mě to je docela jasný. Takže když tady mám třeba nějakou proměnou foo, takhle, nemám ji definovanou, že jo, nemám její typ a tady nad tím si definuju var type, řeknu, že bude třeba permission kind, typu permission kind foo, tak teďka si tady nad ní můžu zavolat třeba nějaký metody, který jsou právě z té klasy permission kind, anebo teda z klasy, od který dědí, že jo, samozřejmě jako normálně se to používá v PHP. No a tady makro var, ve kterém se dá určit typ, tak to asi ani nebudu ukazovat, příklad, to je prostě jasný, normálně definuju proměnou a před proměnou píšu typ. Jo, takhle, sorry. Tady jsem teda napsal, jaké jsou možnosti zápisu typů.
Jsou to teda normální skalární typy a klasy. Potom je možný zapsat více typů právě tím tou pipou to oddělit a nebo nulabel typy. A tím, že zatím ještě teda není podporováno, nejsou podporované array typy, takže když třeba mám právě tady nějakou klasu foo a mám tam pole těch klas, tak potom, když to použiju ve foreachi, tak to zatím nenašeptává. Takže se to dá zatím obejít právě tím tagem var type, kdy řeknu, jaký má typ přímo ta proměna, kterou používám v tom foreachi, jakože už obsahuje tu klasu foo object, instanci klasy foo. A potom ještě by bylo možná dobrý, protože v tom tagu var je možný použít v PHP 4 i otazník. Teďka nevím přesně, jaký jsou tam specifikace, ale každopádně tam otazník použít jde i třeba u type hintů a takhle, takže to je v plánu do budoucna, aby bylo taky možný a nejspíš to bude asi fungovat všude. To znamená, že když použiju makro var type nebo použiju makro var a tam budu definovat typ té proměny, tak všude budu moct použít potom ten otazník string, třeba otazník int. Ale potom zase nebude fungovat jako nějaká kombinace, že otazník string or null nebo or něco, tak to už se potom bude muset dělat přes tu pipu, když to bude potom nějaký složitější, když tam bude potom víc různých typů. No. Tady jsem chtěl teda vypsat známá omezení, nakonec mě napadlo jenom jedno, že zatím v Laté není podpora pro klasy, které jsou psané bez lomítka, které nemají namespace a jsou napsané bez lomítka, tak to, jak je vidět třeba tady na tom příkladu, tak zatím ten parser to neumí detekovat. I když do budoucna, teďka jsem vlastně programoval něco pro Neon plugin a zjistil jsem tam nějaký vychytávky, které jsem ještě nevěděl, když jsem programoval ten update pro Laté, takže možná do budoucna tohle bude taky jako povolený, ale nejspíš to jako ta klása bude detekovaná pouze třeba jako v tomhle případě v makru var type, ale pokud by se to použilo někde mimo, tam kde třeba by tam byl třeba tak PHP a tam někde by se používala klása bez namespaceu nebo bez zpětního lomítka, tak potom tam by to asi stejně nefungovalo. Což vlastně uzavírá tu sekci o těch typech, protože to je asi všechno, co tam nabízí Laté zatím a dál vám řeknu něco o doplňování. Dřív to takhle teda nefungovalo, takže tady jsou vidět nějaký příklady, jak to doplňuje. Já to asi ukážu rovnou na v PHP Stormu, jak to vypadá. Tady to mám připravený. Jo, takže to mám připravený. Dobrý. Tak to skopíruju. A jak to funguje? Takže když mám prostě takto napsaný tag a doplním si for each, tak mi to doplní i ten koncovej a doplní mi to tady mezeru, protože ví, že tag for each má nějaký jakoby parametry nebo argumenty může mít. Případně, když tady to bylo vlastně s tím koncovým tím. Případně, když to tam ještě nemám, tak to můžu našeptat i tak a ono mi to doplní i ten i tu koncovou složenou závorku. A pokud to není tvárovej tak, tak to nedoplňuje ten koncovej samozřejmě. A když se to týká nějakých parametrů, tak třeba dám n for each, dám enter a přímo jsem už tady, kde píšu, co chci procházet. A doplní mi tamto rovnítko a ty uvozovky. A pokud mám třeba n for each a už tam ty uvozovky třeba mám napsaný, tak si jenom doplním. A on už mi tam ty uvozovky znovu nedoplňuje s tím rovnítkem a rovnou mi hodí kurzor mezi ty uvozovky. Takže takhle. A případně, když to makro nemá možnost mít nějaký parametry, takže třeba nNonce, tak to
to nedoplňuje to rovnítko a ty uvozovky. Takže takovýhle různý vychytávky. Ještě jsem vlastně, když jsem dělal tohle video, tak jsem zjistil, že nefunguje tohle. Nyní, teďka to aspoň našeptává, ale pokud bych to tady měl bez tohohle koncového lomítka, tak mi ho to tam a doplní. Ale v nějakém případě možná, když bude zatím nějaký text ještě, tak myslím, že to nefungovalo úplně správně, tak jo, v nějakém případě mi to nefungovalo. Kdybych tam měl tady to, doplnil bych to, tak to teď to zrovna funguje správně, což je zrovna divný, většinou to nefunguje, když se podívá něco naživo. Takže tohle funguje taky, jenom musím teda zjistit, v jakém případě mi to nefungovalo a to ještě fixnout. Tak. To je asi všechno k tomu doplňování. Jinak samozřejmě, když si našeptám třeba nějaký makro, tak to taky, že jo, doplní. Ale tady už jako nejsou žádné vychytávky, že by to doplňovalo něco navíc. I když do budoucna jsem přemýšlel nad tím, že tady jsou některé filtry, které mají povinný parametr. Například date, tady má povinný formát, nemá žádnou defaultní hodnotu, tak když dám date, tak by mi to tady jako mohlo takhle doplnit tu dvojtečku. Takže jenom ještě takový detaily možná budu pak do budoucna dovychytávat. Nebo případně by mohlo být inspection, že vlastně date potřebuje parametr, tak by to tady mohlo vysvítit, že není poslaný žádný parametr. Takže, potom nevím, kolik z vás to ví, bylo spolu současně, nebo současně s tím updatem, co jsem dělal pro Latte, tak jsem přidával i do nastavení možnost přidat vlastní tagy, filtry, funkce a proměny. Tady je vidět na obrázku, jak to vypadá. Za zmínku stojí ten sloupec type, kde vlastně attribut only je pouze tag, který se dá použít jako attribut. Unpaired pair, to je myslím jasný. A potom je tam auto empty a to je například tak blok, který může být jako párovej, ale zároveň se dá použít i jako nepárovej. I když myslím, že zrovna s tím právě attribut auto empty, tak tam byly nějaký problémy s tagem label, ale to mám v issue napsaný, to ještě budu řešit, takže tak jenom zatím pro info. A potom ten sloupec poslední, sloupec source, který udává, že jsou to tagy, které jsou v Latte na základě nete. Pokud by se Latte používalo samostatně bez nete, tak potom je možný tyhle tagy z nějakého toho projektu, protože tohle nastavení je přímo pro každý projekt, takže je možný ty tagy odtamtud odstranit a potom to nenašeptává. Dále je tady podobná tabulka pro filtry. Ty jsou defaultně všechny v Latte. Nete žádný myslím nepřidává, teď si nejsem úplně jistý, abych nekecal, ale v základě teďka v tom pluginu tam žádný nejsou, takže tady jsou možný přidávat vlastní filtry. A jo, tady ještě je dobrý říct, že tady je u těch filtrů help a pokud se vyplní ten help, aha, v tabulce je tady napsáno help, ale ve skutečnosti jsou to ty argumenty, které jsou v tom editačním okinku a to vlastně, tam se přidají ty argumenty, které jsou pro ten daný filtr a který potom, když, já to tady můžu ještě ukázat, když našeptávám nějaký ten filtr, tak tady právě ta dvojtečka formát, tak to jsou právě ty argumenty, takže se to tam napíše prostě jako string a ono se to pak zobrazí tady. Description se pak zobrazuje tady. Já tě ještě poprosím poslední dotaz, jestli bys mohl projít znova. Tak si tam možný přidat funkce, tady taky source, některý funkce přidává nete. Já se omlouvám, poprosím tě ještě, mohl bys posledních tak, nevím, 2-3 minutky ještě se vrátit zpátky, projít to ještě jednou, protože nám vypadnul stream na chvilku. Aha, odkud? Od těch preferences nebo ještě to doplňování? Já jsem viděl naposledy, jak bylo demo s foríčem v PHP Stormu, jak jsi měl. Jo, jasně. Tak já to ukážu znovu, to doplňování znaků, řeknu, že to vypadlo a že to teda ukážu znovu. Jo, seš live. Jo, takže vypadl nám stream, takže ukážu znovu to doplňování znaků, který je...
pomáhá vlastně jako psát rychleji, že jo, ty šablony různý. Dřív to takhle nefungovalo, teďka třeba když si teda napíšu UFO, pak si to doplním, tak mi to doplní i ten kontový znak a pozná to, že vlastně v tom tagu for each, že ten tag potřebuje nějaký parametry, takže to tady rovnou dá mezeru a ten kurzor dá sem, kde už potom píšu rovnou ty proměnné, že který procházím. Nebo nemusím ani tam mít tu koncovou závorku, i když jako normálně, když tady napíšu, tak ona se tam doplní automaticky, ale i když ji tam nemám, tak to je schopný doplnit. Případně, když třeba potřebuji doplnit ten koncovej, tak to našeptá, to myslím v tom v té původní verzi taky nefungovalo, a doplní. Pokud je to makro nepárový, tak to nedoplňuje to koncový makro a zase pozná, jestli tam v tom makru mají být nějaký parametry a dá sem tu mezeru a ten kurzor na správné místo. S n atributama je to obdobný. Si našeptat třeba n for each a doplní mi to tady rovnou rovnítko a dvě uvozovky. To myslím bylo i v původní verzi, ale teď si nejsem jistý, asi tam bylo i to, že když tady už ty uvozovky budu mít a doplním, takže mi je to nedoplňuje zbytečně znovu. A když potom bych měl nějaký atribut, který nemá žádný parametry, třeba jako je nonce, tak to ani nedoplňuje to rovnítko a ty uvozovky. Tady ještě k tomu bych doplnil, že když si chci přidat nějaký vlastní tagy, tak je to potom nastavení, což bude vlastně o tom budu mluvit následně, ale jenom tady řeknu věc, která se týká tohodle, jak on vlastně pozná, že tady má mít nějaký parametr, že to má dát tu mezeru a že tady mají být ty uvozovky s tím rovnítkem a že tady ne. Tak je to v nastavení tagů. A tady je to language and frameworks, PHP, PHP a latte tagy. A zde je právě, jestli má nebo nemá parametry. Takže když si potom chci přidat novej, tak si tady dám třeba foo, dám si tady, že je to třeba párovej tak, že má parametry a teďka, když si tady našeptám foo, jo, tady, tak je párovej a má parametry. Kdybych tam dal, že nemá parametry, tak se mi sem nedá ta mezera, můžu to schválně vyzkoušet. Takže to edituju, nemá parametry. Ještě je tam teda option allowed modifiers, což správně jsou teda filtry. A tady je to ještě jenom nějaký typo. A ty to potom hlásí inspection, že vlastně v tom tagu nesmí být filtry. Když si našeptám to foo, jo, tak už tam není ta mezera a ten kurzor je přímo mezi tím tagem a tím koncovým tagem. Tak tolik asi k tomu našeptávání. Je tam vlastně ještě jenom do budoucna, když třeba použiju nějakou proměnou a nějaký filtr na ní, tak například filtr date má povinný ten formát. Takže by bylo třeba pěkný, jako když si to také, no, takže mi to tam rovnou hodí dvojtečku a ten kurzor za to a že to bude požadovat ten formát. Případně by se na to dalo udělat i inspections, který řekne, tady ten filtr má required třeba jeden parametr nebo dva parametry a tak dále. Tady jenom je chyba, to je, že ten tag musí obsahovat nějaký content. Bych tady dal třeba var, tak tam ta validace není. Tak tam je taky. No, dál. O čem vám ještě řeknu, tak je teda nastavení. Nevím, kolik z vás to pochytilo, nebo to třeba dohledali, našli v nastavení, že tam takováhle možnost je. Takže když potřebuju přidat vlastní tagy, filtry, funkce nebo proměny, tak je tady to nastavení. A dobrý je, nebo
Vypíchnul bych tady dva sloupce na tom nastavení. Sloupec type, zrovna u tagů, ten nabývá 4 hodnot. Attribute only, unpaired a pair a auto empty. Attribute only jsou pouze tagy, které se dají použít jako n atributy. A unpaired pair, to je asi jasný, párové, nepárové. A auto empty, to znamená, že ten tag může být jak párovej, tak nepárovej. Například třeba tak blok, který se dá nahoru dát blok content a pak už to vlastně na konci té šablony nemusím ukončovat tím koncovým tagem. A tam byly akorát nějaký problémy s tagem label, který je tady taky jako auto empty. Správně by se měl chovat jako ten blok, ale nějak to nefungovalo, protože tam ještě budou asi nějaký věci z minula, kdy ten tag label končil tím lomítkem a složenou závorkou. A takže tam mám na to issue, kterou budu ještě řešit. Potom jsou tu filtry. Tady je dobrý třeba říct, že u těch filtrů jsou ty argumenty. Oni tam, jak je vidět v tabulce, tak tam je napsáno help. To je zase jenom nějaký typo. Správně jsou to argumenty, jako je vidět v té editační tabulce. A tyhle argumenty a description se potom zobrazují, když si zde našeptám třeba nějaký filtry. Tak tady vidím ty argumenty, dvojtečka format a tady je description, format date. A do těch argumentů se to píše normálně jako string, takže tam napíšu prostě dvojtečku, závorku, format, konec závorky a to se mi přesně zobrazí potom tady. Takže když si pak dělám nějaký vlastní filtry, tak si k ním můžu dělat i komenta jako description a nějaký nápovědy, aby mi to pak pomohlo, nebo ostatním v týmu, aby věděli, jak se to používá. No, funkce, tak to jsou teďka, přišli s tím novým laté, nevím, jaký to bylo, verzi 2.6 nebo tak, tak přišly custom funkce a zase tady je možnost nějak si ty custom funkce nastavit nějaký vlastní. A proměný, tady je třeba ještě ten sloupec source, který vlastně říká, že některý ty proměný, no, normálně Latte v sobě, myslím, nemá žádný defaultně, žádný proměný a Nette potom přidává nějaký ty základní proměný. Takže je tady ten sloupec source, na základě kterého je vidět, který jsem si vlastně přidal custom, tam je to oranžový, a který jsou současně s tím Nette. Případně je to nastavení per project, takže když bych měl projekt, kde používám pouze čistý Latte a nepoužívám tam Nette, tak by se mi je tady odsud mohl vymazat a tím pádem by mi to zbytečně nenašeptávalo proměnný, který tam v tom projektu stejně neexistují. A ještě tady je vidět, že pokud bych tady jako ten typ použil neexistující klasu, tak to vybarví červeně, aby pak nebyl nějaký WTF pocity, že vlastně jsem si to tam zadal a nefunguje mi to. Tak je tady rovnou vidět, že je to tam zadaný špatně. No. Tady jako to nastavení je docela fajn, ale nekoresponduje moc s verzema Nette, takže některé třeba tagy nebo některé věci můžou být až od vyšších verzí Nette, které například v tom projektu nepoužívám. Tak to si tady jako můžu nastavit custom, ale zase, abych si to nastavil pro každý svůj projekt, je na prd, že jo. Takže jsme přemýšleli, jak to udělat a vyšlo jako dobrá možnost, že by byl nějaký zdroj pro tagy, pro filtry a proměný, který by byl distribuovaný společně s daným balíčkem, například teda s Nette, že jo? A ten plugin by si dokázal tady ten JSON, nebo to už je jedno, XML, nebo v jakém by to bylo formátu, tak ten plugin by si to dokázal přečíst a načetl by si z toho ty tagy a filtry a tak, se kterými by se pak pracovalo. Takže by potom jako odpadla úplně nutnost řešit na projektu používám, nepoužívám Nette application, že jo, extension a tak. A pokud bych ji tam neměl nainstalovanou, tak bych tam prostě neměl ty zdroje pro ty tagy a pro ty proměny a tím pádem by mi to ten plugin nenašeptával. V jiném projektu bych to ve vendoru měl, tam by mi to našeptávalo. A podobná věc by byla fajn i potom pro Neon plugin, kde by to mohl našeptávat klíče, takže by věděl, že třeba pod klíčem application se dá použít klíč foo a podle toho by to našeptávalo, mohlo by to být pak i omezený jako na
typy těch klíčů, že tenhle, tady by mohla být prostě hodnota třeba jenom boolean, a když by nebyla, tak by tam mohlo být inspections a další vychytávky. Teďka na tom Neon pluginu vlastně dělám, takže to budu nějak průběžně posílat potom informace do buď to na nete, na PHPkaře, do nete, nebo do nějakého vlákna, určitě to někde uvidíte, nebo na fórum. No jenom bych tady ještě vypíchl, že vlastně součástí toho nastavení je ještě nastavení schématu a code stylu, color schématu, takže si vlezu sem do editor a zde je color schéma, nebo jak si to čte, color code style. A tady přibylo laté, nebo tohle už tady možná bylo, ještě tady jsou nějaké věci navíc. Já teďka si nejsem úplně jistý, jak tohle všechno bude, jak tohle funguje, mně se to tam nějak nepodařilo skrýt. Ale důležité je, že tady vlastně se dá zaškrtnout, jestli chci používat taby nebo mezery, případně jak má být ten tab široký. Tak tohle funguje, našel se tam, myslím, na to jeden nějaký bug, ale v základu mi to fungovalo. Když jsem třeba měl v tom souboru mezery i taby, tak jsem si to refaktoroval a fungovalo to dobře. A potom se tady dá ještě pro laté nastavit barvičky. Takže dokonce jsem zjistil, že to funguje takhle pěkně, že se tady můžu jen kliknout a ono mi to přímo zjistí, jaký to je, co to je tady v té tabulce a můžu si to změnit. Takže to možná ještě do budoucna tady budu potom přidávat další věci, které se budou dát obarvit custom. No a to je vše. Jenom bych řekl, že jestli chcete podpořit vývoj Nete pluginu, tak je tady nějaký Patreon, případně na nějaký další možnosti můžete napsat do nás na PHPkaře třeba nebo někam a domluvíme se a kontakt na mě zde a pokud máte nějaké dotazy, tak pište. Tak dotazy už tady jsou, máme tady 4 dotazy. Každopádně já bych ještě chtěl jenom říct ten nápad s tou rozšiřitelností a s tou distribucí těch vlastně typů v Composer balíčku, to se mi zdá jako výborný nápad. Součástí totiž toho by se potom dalo navázat a oživit takový projekt, kde jsme zkoušeli připojit PHP stan a latte. Tím pádem by potom šli čekovat staticky i šablony, což si myslím, že by mohlo být perfektní, a když budeme vlastně vědět, jaký parametry kam mají jít, tak by se dali použít ty samý data na to taky. A nejenom to, ale i kdokoliv má nějaký svůj custom composer balíček, který rozšiřuje třeba funkcionalitu latte nebo neonu, že jo, nějaký konfigurace přidává, tak tam by se to taky vydalo využít. Určitě nezapomeňte na ten Patreon. Aspoň dolar od každého. Dobře, první otázka. No. Preferuješ použít var type pro jednotlivé property v template nebo extra třídu definovat pomocí template type? Není údržba nové třídy zbytečnou prací? Ptá se Tomáš Kropáček. No tak osobně teďka v projektu, na kterém hlavně dělám, tak teda používám hlavně var type na fakt, no takhle, já jako nemám vyloženě čas na to, aby jsem jenom si tam upravoval šablony a dělal si tady ty nové věci, ale zatím začínám jenom tím, že na proměny, na kterých se volají nějaký metody, to znamená, když se do šablony pošle nějaká entita nebo takhle, tak na ty si tam dávám var type, aby jsem mohl potom refaktorovat a vidět, kde se co používá. Ale do budoucna, kdybych dělal nový projekt, tak bych asi určitě používal template type. A jestli to je hodně práce, no já bych počkal ještě na tu přednášku od Davida, protože ona se dá ta šablona nějakým způsobem využít i v presenteru, takže to má pak i další výhody a potom třeba už by mělo smysl i tu šablonu si dělat takhle zvlášť v třídě, jako zvlášť třídu pro tu šablonu. A jenom k tomu doplním, používáme už tady tu novou věc
A vlastně právě přesně jak říkáš, na nových částech, na nových šablonách používáme template type, a na těch starších, tak se tam přidává jenom ten typ vlastně k těm konkrétním proměnným, nebo to tam není vůbec, jo. Aha. Další otázka. Ptá se Honza Chemix. Když si do té třídy přidám int age, jako to je proměna, i nějakou entity, třeba article, tak PHP Storm dokáže našeptávat property té entity article. To znamená, když potom mám makro article šipka title, tak mi to vypíše tu, nebo respektive tak mi to napoví ten title. Jo, přesně tak. Tak to je paráda. Další otázku taky od Honzy. Co když mám vlastní makra třeba pro generování obrázku? Lze si nějak toto makro doplnit a k němu nějakou šablonu snippet a jak se to má chovat případně? Jak to udělat tady to? Teďka si ještě jednou prosím. Jo, jestli se dají doplnit vlastní makra, pokud si Honza používá třeba ve svém projektu. Jasně. Jo, určitě. Tam je to právě v nastavení a je tam v preferences framework languages and frameworks, tam se dá najít latte a pod latte jsou právě tagy a to je vlastně to, co jsi ukazoval teďka před chvíli, jak tam byl ten seznam těch typů, jasně. A já to můžu klidně nazdílet ještě tu obrazovku. Já myslím, že není potřeba, to tam bylo teďka naposledy. Nicméně, ještě se tam dává potom smysl, aby si v tom projektu Chemex udělal ten soubor s tím JSONem, anebo dává spíš smysl, aby to byl měl v tom nastavení toho IDE? No, v tom projektu bych řekl, že jako myslím, že to bude udělané tak, že si prostě z celého toho projektu, i z vendoru, i ze složek projektu jako takových, že si natáhne prostě nějaký ty JSONy nebo XMLka a tam si přečte, že jsou to JSONy XMLka pro něho a pak je použije. Takže budou možné asi obě možnosti. Ovšem, asi bych pro ten projekt použil to nastavení. Mně to přijde takový intuitivnější. Pokud toho tam nemám třeba hodně, nebo pokud třeba bych to nechtěl i v dalších projektech takhle podobně nastavovat. Pak by se vyplatilo to možná mít i v samostatném vendor balíčku, pouze nastavení těch věcí pro ten projekt, že kdybych to používal podobně i jinde, stejně třeba. A jak to potom sdílíte mezi více lidma, tady to nastavení? Tak normálně by se mělo dát vyexportovat nastavení jo. Stormu. Ale netestoval jsem to, jestli se skutečně vyexportuje i tohle. Každopádně ve složce .idea je soubor latte XML, do kterého se ukládají všechny tyhle nastavení. Takže pokud bych vzal ten soubor a někomu by ho poslal a on si ho dal do složky idea, nebo bych ho dal přímo do Gitu s tím projektem, tak to tam bude mít taky. Super. A další otázka tady je, lze si nějak šikovně zautomatizovat generování typů property, které předávám do šablon? Ptá se Tomáš Kropáček. Zautomatizovat generování typů property? Já si myslím, že tím myslí, jestli se dá nějak předgenerovat ten soubor, ten template type. Já myslím, že na to existuje nějaký makro template print. To je otázka na Davida tím pádem. Ale to už bude potom nejspíš o tom mluvit David, takže tak já poprosím tu otázku pak ještě jednou na Davida. A poslední otázka, která je tady od Tomáše Jacíka. Psal jsem ti ohledně donations přes tvůj web, jak jsi psal na foru, ale nemám žádnou odpověď. Aha. Kde mám napsat? Kam mám teda napsat? Tak klidně pište na PHPkaře, tam jsem jako zavináč Mesour. A já se podívám na ten web, možná to tam nechodí. To by byla škoda. Ale myslím, že tam mám ukládání do souboru, takže se podívám a když tak všem odepíšu. Tady mám jednu provokatérskou od poslední, to není ani otázka, spíš poznámka od Honzy Chemixe Černýho. Žádné JSON ani XML neon. Tím by se to mělo konfigurovat, říká Honza. Ty typy. No, já potom by se musel mít v Javě překladač pro neon, že jo? A tak Honza ho určitě napíše. No tak, kdyby byl, tak to klidně můžu udělat přes neon. Dobře, Javě se nejlíp asi pracuje s tím XMLkem, no. A tak zase ten JSON se asi zase
líp čte, pravda, hůř píše. No právě je otázka, jak to bude nejlepší udělat. Možná se tam budou hodit mít nějaký ty atributy a možná to vyřešíme prostě nějakýma klíčema. To ještě je v jednání. Tak já už tady vidím smajlíky v komentářích. Já jsem se tady ještě napsal jednu poznámku. Koukám tady na Twitter, hashtag posobota a nic tam není. Vy nikdo nechcete licenci na PHP Storm? Změňte to. Čekáme na komentáře. Šiřte to, že vysíláme. A tím pádem vlastně už máme konec otázek. Jestli nemáte nic dalšího, na slajdu dalšího nic nevidím. V komentářích taky ne. Takže 18.00 se tady uvidíme a bude mluvit David Grudl, Latte Tipy, druhý díl. Tak jo, díky za pozornost, mějte se hezky. Čau.